Teď vám představíme vítěze potravinářské soutěže Mlst Pardubického kraje. Nejchutnějším výrobkem, který získal nejvíc hlasů u spotřebitelské veřejnosti, se stala uzená kýta z řeznictví Pavla Hubeného v Bylanech na Chrudimsku. Potravinářská soutěž je jednou z forem, kterou se Pardubický kraj snaží regionální výrobce podporovat. Pavel Hubený pracuje jako řezník 30 let. Vlastní podnik založil před 6 lety. Jeho jméno je dnes v regionu známé, stojí zatím ale hodně tvrdé práce. Bylo to dost krutý, jo. Ze začátku jsme de facto začínali z ničeho. Musel se to celý zařídit tady, nakoupit stroje a sehnat zákazníky. My se je snažíme podporovat zejména tím, že už proběhl 5. ročník Mlst Pardubického kraje, který má propagační charakter a lidé začínají tyto výrobky vyhledávat. Pavel Hubený se svými spolupracovníky v počátcích nabízel zboží v zavedených prodejnách. Nyní má 3 vlastní a do řeznictví si pro masné výrobky přijíždějí odběratelé z celého Chrudimska. Hodně uzeného masa, uzený bok, krkovice, kotlety, všechno. Právě kvalitně vyuzené nevařené maso je hlavním produktem zdejšího řeznictví. S ním nejvíc bodovalo v soutěži Mlst Pardubického kraje i u běžných zákazníků. Tady ty jejich dobroty jsou velice kvalitní a už jsme ochutnali. Kupujeme tady většinu, uzený maso, že to je výborný, tady šťavnatý. Slyšel jsem, že jako tady je kvalitní zboží, tak jsem se tady stavil. V dnešní době tvrdého konkurenčního boje není ale snadné vedle dovozců a velkých obchodních řetězců obstát. Regionálnímu výrobci se to podaří i tím, že operativně reaguje na přání zákazníka. Zákazníci mají taky jinačí chutě po každý, takže je potřeba toho zákazníka zase de facto upoutat něčím jiným. Řezník Pavel Hubený proto čas od času dodává na trh nové výrobky ve formě klobás, tlačenek či salámů vlastní receptury. Mění skladbu masa i koření, ale bližší vysvětlení si nechá pro sebe. Výrobní tajemství se neprozrazují.